Vážení přátelé, příjemné odpoledne. Z pověření předsedy správní rady nadace Masarykova gymnázia magistra Jana Vychovně zahajuji dnešní slavnostní zasedání, které se koná při příležitosti předání ocenění vynikajícím studentům maturitního ročníku zdejšího gymnázia. Patří velké poděkování vedení školy, že jednak umožnilo, aby se akce konala v této aule, a také, že zajistilo, aby zde hudební vystoupení provedli dnes stále populárnější zpěvačka Kamila Poloniová a její neméně slavný doprovod Daniel Jakubí. Teď jsem to křestní jméno řekl dobře. Myslím, že v loni na vernisáži ve Staré radnici jsem to nějak zkomolil, takže ještě jednou se omlouvám. My staří máme stavu mladé pořád kritizovat. Málo pracovití, málo spořivý, furt jsou u počítače, čučí jenom do toho iPadu a když ne do iPadu, tak dňubají SMSky. Ale to je skutečnost stará jako lidstvo samo. Už Cicerón volal o tempora, o mores, o časové, o mravové. Když kritizoval morálku tehdejší společnosti, zejména mladých lidí. Ale ti mladí nejsou tak špatní. A někteří nás dokážou velmi příjemně překvapit. A to třeba zrovna Kamča a Dan. Ty v průběhu dubna uspořádali hudební vystoupení pod okny domova seniorů na Vsetíně a ve své Hošťálkové. No, není to krásné. Takže já bych oba poprosil, aby zahájili dnešní akci hudební vystoupení. Chlapci mi ublížia, kým hladia
nadace Masarykova gymnázia dneska zasedá v tomto složení. Předseda nadace magistr Jan Výchopeň. Místopředsedkyně nadace magistra Kateřina Haganová. Členové nadace doktorka Milena Zbranková. Magistra Zuzana Staňková. Pan František Dřevojan. Vítám stálého hosta nadace, pana doktora Davida Halatu. Když se nám s předsedou není už nejmíň, tak musíme za sebe hledat náhrady. Cena nadace byla poprvé udělována ve školním roce 1995-1996. Dneska je tedy udělována po 25. Za tu dobu bylo vyplaceno na odměnách kolem 750 000 korun, v to nepočítaje knižní poukázky. A protože u zrodu této akce jsem byl i já, považuji za vhodné několika větami připomenout, jak to vlastně celé vzniklo. Někdy na podzim roku 1995, po začátku školního roku, mě zavolal Honza Výchopeň, že se na něj obrátil inženýr Jaroslav Kalousek s tím, že hodlá nadaci darovat část svých pozemků, které jako závětní dědic získal od manželů Hlubíkových. Bylo svoláno jednání za účasti tehdejšího ředitele, doktora Ličky, byl tam přítomen Honza, inženýr Kalousek, kterého jsem do té doby vůbec neznal, no a já. Inženýr Kalousek roztáhl katastrální mapu, začmárával tam, co teda nadaci dá. My jsme jenom tak udiveně koukali, protože inženýr Kalousek nebyl žádný novodobý zbohatlík. Ani mu nebyly vydány nějaké velké majetky v restituci. Byl to příslušník střední třídy, neoplývající velkým majetkem. My teda dodnes nechápeme, proč to udělal. Možná se držel starého přísloví. Kdo nic nemá, nestará se, kam to schová. No a protože v té době byl rozvedený, tak mu to vlastně ani neměl kdo rozmluvit. Byla sepsána darovací smlouva, kde jsme ústně přislíbili jako nadace, a ten slib dodnes dodržujeme, že každý rok bude vynikajícím studentům, zejména těm, kteří reprezentují gymnázium na venek, udělována cena manželů Hlubíkových. A to skutečně dodržujeme. Vždy jsme dbali na to, aby cena manželů Hlubíkových, později cena nadace, byla udělována slavnostním způsobem. Více než 20 let se tak dělo v této aule, poslední školní rok, za účasti samozřejmě vyznamenaných a celého profesorského sboru. Ceremoniál zahájili pěvecké sbory doktorky Kaločové. Potom po projevech došlo k vyznamenání studentů. Zhruba před 4 lety jednak k návrhu tehdejšího ředitele magistra Sedláčka došlo k přejmenování na cenu nadace, s čímž donátor, inženýr Kalousek, souhlasil a správní rada to rovněž schválila. A celá ta akce se konala v rámci ceremoniálu udílení maturitních vysvědčení v Domě kultury. 26. května rozhodovala nadace nejenom o tom, komu tu cenu udělí, ale kde bude udělována. Tehdy platila ještě přísná karanténní opatření, poslat poštou se nám to tedy vůbec nechtělo. A jaká karanténní opatření budou platit dnes, to nedokázala starotových karet vyčíst ani doktorka Zbranková. A tak nakonec jsme se rozhodli, že to přeci jen uděláme v aule, i když v takovém komornějším obsazení, že tedy pozveme vyznamenané, které tímto vítám a budou představeni v rámci udílení cen. Naše pozvání dále přijali ředitel školy, magistr Martin Metelka,
třídní učitelé vyznamenaných a jejich rodinní příslušníci. No a teď již k samotnému udílení. Nejprve budou udělovány knižní poukázky, které v letošním roce, hodnota jedné poukázky je 800 korun, zvýšili jsme to z předchozí doby, kdy to bylo 600 korun. Knižní poukázky byly uděleny na základě doporučení profesorského sboru. Ono, každý rok je to tak, že profesorský sbor doporučí, komu by knižní poukázky a ceny měly být uděleny. V letošním roce na zasedání 26. května ředitel velmi podrobně zdůvodnil, jak profesorský sbor dospěl ke svým návrhům. Nadace naznala, že toto rozhodnutí je správné a spravedlivé a beze zbytku jej akceptovala. Takže přikročme k udílení, já vždycky poprosím jmenovaného, aby se dostavil a zároveň předsedu nadace a místopředsedkyni nadace, aby se ujali předávání ocenění. Knižní poukázku obdrží Laura Duanová. Prosím. Je to za reprezentaci školy v krajském kole studentské odborné činnosti, za organizaci přednášek a soutěží ve škole v rámci humanitních předmětů. A také napsala velmi zajímavou odbornou práci o druhé generaci Vietnamců v České republice. Na tu jste přišla já. No, Totiž musíme až neradi vás poprosit jako každého vyznamenaného o podpis převzetí ceny, protože když to neuděláme, vytknou nám to auditoři. Virtuos Daniel Jasník, výborný klavírista a housenista, který ochotně doprovázel pěvecké sbory na koncertech a soutěžích, spolupracuje s Kamilou Poloniou, jejich plný internet, vystupují společně na vernisáži Krista, studentských pracích a různých akcí města Vsetína a rovněž na Akademii k 90. výročí založení gymnázia. Takže. A prosím ještě o podpis. Knižní cenu získává rovněž Ondřej Martinák, 8A. Je to za reprezentaci školy v krajském kole studentské odborné činnosti. Vypracoval práci v oboru psychologie na téma střídavá péče. No konečně v tom souci budou mět jasno. Oceněna byla především teoretická zpracování problematiky střídavé péče, hlavně díky překladům odborných článků z němčiny, takže blahopřejeme. Petra Polčáková z 4C je výbornou zpěvačkou. Po dobu studia na Vsetínském gymnáziu reprezentovala se sborem školu i město na koncertech doma i v zahraničí, na festivale Krumlovská Grumle, Opava Kantat, napsal to tu ředitel dobře, a reprezentativních akcích i na soutěžích gymnázia Kantant v Brně. Takže rovněž blahopřeji. Kateřina Strnadová z 8A je rovněž výbornou zpěvačkou pěveckého sboru SOM, reprezentovala se sborem školu i město na koncertech doma i v zahraničí, kde jste nejdál byli. V Rakousku. V zahraničí Evropě nikam moc nejezdilo. Tak to ještě doženete potom solově. Rovněž na soutěžích Opava Kantat, Muzika Angelika, na reprezentativních akcích ke dní Romu Rudolfínu v Praze, na soutěžích Gymnázia Kantant
ale zaslouží si ocenění i za práci pro třídu a pomoc při přípravách zkuškovacího plesu. To vás museli přemlouvat, nebo jste se sama přihlásila? Já jsem se přihlásila. Tak to je od vás. Prosím, mně nezbývá, než vyslovit přesvědčení, že držitelé knižních poukázek si skutečně koupí nějakou poučnou literaturu a nebrak. Já jsem někde zaslechl, že v dohledné době má být ze sanskrtu do češtiny přeložena dvoudílná encyklopedie neznámého tibetského autora. Ten první díl se jmenuje Sexem proti obezitě. Druhý díl ten neznámý autor vydal o několik desítek let později a jmenuje se Obezitou proti sexu. No co, když jsem byl ve vašem věku, tak jsem na rady starších moc nedbal. Takže prostě kupte si, co chcete, lze tak učinit v knihkupectví Kalouš. A nyní již přikročíme k vyhlášení cen nadace. Na třetím místě se umístil pan Krištof Borusík ve znamení Lva zrozený, Jiřiny Bohdalové, velký obdivovatel ze čtvrté série. V poslední době bývá zvykem, že se těch oceněných na něco zeptáme, takže u vás koníček uklízení, to vás jítlo od mama. Ne, já to mám po babičkách. Po babičkách? Bože, jak já bych vás doma potřeboval. Vystupoval jste ve třech hrách, v Tafu jste hrál Adama, ve Sluze dvou pánů Pantalone a v Lucerně vodníka. To nebyly hlavní role, ale vždycky jste svým výkonem velice upoutal. Která z těch rolí vám tak nejvíc přirostla k srdci? Tak ti, co mě znají, tak víš, že Pantalon určitě, ale zase ten Adam byl takový specifický tým. To byla tragická role, že to nebylo nic komediální. Hrozné, no. Vy jste připravovali v letošním roce nějakou hru? Ano, a připravovali. Co? Připravovali jsme Vyhnání Gerty Schnier. Já to vím od profesorky z Brankové, tak bohužel příští rok to asi nebude, protože tam bylo hromadu maturantů, že? Byli jsme čtyři. Čtyři maturanti. 5 000 není ani moc, ani málo. Prozradíte nám, za co si to, co si za to koupíte? Ježišmarja, vy jste tak věřící. Já asi to investuju do vysokoškolského vzdělání. Asi zaplatím, co mám zaplatit, tak na kolej. Já jsem se zařekl asi před 15 lety, že se v životě žádného kluka nezeptám, protože ten jeden s podivem mě sdělil, no co, uhradím dluhy. Takže to u vás nebylo. Tak jakou školu budete studovat? V Olomouci filozofickou fakultu. A obor? Dějepis a čeština. Takže herectví jste nepokoušel? Ne, ono je to hrozně těžké, si myslím, se uchytit jako herec. Jednak. A on vám může pan ředitel povykládat, to byl taky hvězda zdejšího divadelního souboru za hru Merkuči a myslím, dostal nějakou cenu, teď nevím, jestli to byla Thálie nebo něco jiného. Minimálně. No, na doporučení profesora Urubka se přihlásil na divadelní fakultu. Protekce žádná, tak ho nevzali. A to má toto gymnázium velké štěstí, kdo by tu ředitelovala. Tak vám blahopřeji. Prosím, převezměte si cenu. Druhou cenu získává slečna Daniela Švíráková. Daniela se po celou dobu studia účastnila biologické olympiády, reprezentovala školu v okresních i krajských kolech, ve kterých se pravidelně umísťovala na předních místech. Daniela se také pravidelně účastnila chemických olympiád, ve kterých dosáhla mimořádných úspěchů. A 18.4.2018 obsadila první místo v krajském kole chemické olympiády na Univerzitě Tomáše Bašti ve Zlíně. No to je úplně krásné. Takže slečno, a co vás teda baví víc, ta biologie nebo chemie? Asi chemie.
Chemie. No a to jsem se chtěl zeptat, já jsem na GIMPL chodil na humanitní obor, tehdy to tak bylo rozděleno a ta chemie a biologie nás až tak nebrala. Když je ta chemická olympiáda, to je tam jenom nějaká teoretická část, nebo tam děláte i pokusy, poukne tam... Ne, praxe. Ano, a co v té praxi se vyrábí nebo dělá? No, různé věci. Nic nebezpečného to není. Nic nebezpečného to není. Pokud říkáte, že vás baví i biologie, to chováte i nějaké domácí zvířátko? Ne, to ne. Dělám se. A jakou školu vy budete studovat? Karlovu univerzitu, obor chemie. Obor, a pak v životě byste chtěla být čím? Nebo je to ještě moc daleko? To se ještě uvidím. Dobře, takže blahopřeji vám. A prosím, převezměte si ocenění. No rozhodně se nevidím tu žádného trumpetistu, protože by to zasloužilo fanfáry. Nadace totiž zcela mimořádně uděluje první cenu. Za těch 25 let se to stalo jenom 8krát. Dane, nezvládl byste nějakou prnkačku slavnostní? Dosahovala výborných výsledků i na jiných frontách, tak to já ne. Na rámec studia například opakovaně postoupila do krajského kola olympiády v českém jazyku, bezkonkurenčně vítězila v literárních soutěžích, které pořádalo naše gymnázium. Ovace sklidila také za složení básně k výročí 17. listopadu a za vítězství v soutěži pořádané nadací Jana Pivečky, gymnáziem Jana Pivečky a střední odborné školy Slavičín pod motem Vnímáme přítomnost, abychom ovlivnili budoucnost. Markéta se úspěšně zúčastnila konverzačních soutěžích v cizích jazycích, ekologické a chemické olympiády, zeměpisné olympiády, aktivně působila také ve volejbalových turnajích, je všestranně nadaná, ochotná, pracovitá a velmi šikovná studentka, která ale zároveň disponuje obdivuhodnými lidskými vlastnostmi, skromností a pokorou. Takže ty fanfary, ta znělka zazněla oprávněji. Jak to všechno stíháte? Jak dlouho spáváte? S tím extrémně dlouho, já s tím 10,5 hodiny denně. A přitom všechny ty aktivity stihnete. No ten výčet je skutečně dlouhodobý, to by vydrželo, nevystačilo třem studentům, tak jsem se chtěl zeptat, jestli vůbec umíte vařit. Jo. Ano, i to je, no, tak to je krásné. A z těch oborů, co jsem jmenoval, velmi širokých a v podstatě i různorodých, je některý vašemu srdci nejbližší? Určitě angličtina. Angličtina. Hmm. A i vás se zeptám, jakou školu budete studovat? Budu studovat taky v Olomouci jako kryštof na filozofické fakultě a budu to překladatelství a tlumočnictví právě angličtiny. Právě angličtiny. A potom jako překladatelka. Chtěla bych. Tak jo, tak ať se vám daří. Blahopřeji. Prosím, prosím, převezměte si cenu. Vážení přátelé, ceny jsou uděleny a já nyní žádám pana ředitele, aby k vyznamenaným a vlastně k nám všem pronesl řeč. Já věřím, že chvála řeč, pane ředitele. Prosím. Dámy a pánové, vážení
hosté, milé absolventky a absolventi, kolegyně, kolegové, vážení členové nadace Masarykova gymnázia. Jsem velmi rád, že jsme se tady dnes mohli sejít. Pan doktor na začátku děkoval za to, že se akce zde může uspořádat. Já naopak děkuji nadaci a vám všem, že jste se rozhodli dnešní odpoledne strávit tady spolu s námi. Je to dvakrát významné, protože je to zároveň jedna z prvních akcí na půdě školy po delší době. Nad to takto příjemná, o to více věřím, že si to společně užíváme a užíváte. Po několika letech se vracíme do takových, řekněme, komornějších podmínek v tom udílení. Já osobně jsem přesvědčený, že to vůbec není na škodu. Naopak, že jste si to možná užili ještě lépe, stejně jako já si vždy užívám projevy pana doktora. V tomto směru jsem už také pamětníkem, protože jsem byl... Pardon, a první významená mě. Proto to říkám, tak se divil, proč jste to nezmínil, na to chtěl upozornit, tak to se skromností sobě vlastní, takže ano, takže byl jsem osobně přítomen. No pardon, já to budu dělat tak, že jeden rok řeknu první vyznamenaný a druhý rok, jak se nedostal na tu divadlo. Dobře. Letos jsme ozvládli oboje. Takže po celou tu dobu patří tohle setkání opravdu vyvrcholením školního roku. Jsem velmi rád, že jste dnes tady s námi, jsem velmi rád, že jste zvládli úspěšně nejenom závěr studia, jak bylo možno slyšet z těch komentářů pana doktora, zvládli jste úspěšně celé studium. Já vám za to velmi děkuji, bylo nám ctí, jsme rádi, že jsme vás mohli na vaší cestě byť malou chvíli doprovázet. Přejeme vám, ať se vám v budoucnu daří. Moje díky patří ještě jednou všem vyučujícím, mým kolegyním, kolegům. Díky patří samozřejmě také a především vašim rodičům, přátelům, známým, zkrátka všem, kteří vás v době studia podporovali a podporují vás i dnes tím, že jsou tady, podporovat vás samozřejmě budou vždy a všude. Takže ještě jednou vám děkuji. Děkuji samozřejmě našim milým vystupujícím Kamile a Danielovi. Já jsem v uplynulých 4 pracovních dnech absolvoval několik takovýchto akcí. Na třetí se s nimi potkávám. Daniel hraje na třetí nástroj, pokaždé jiný, pokaždé skvěle. Myslím si, že i to stojí za zmínku. Kamila zpívá jednou na mikrofon, jednou bez mikrofonu, jednou v takových akustických podmínkách, po druhé v jiných, opět vždy skvěle. Takže i jim děkuji. Děkuji ještě jednou nadaci. Vážíme si vaší dlouholeté podpory našich studentů, vážíme si spolupráce s naší školou. Je celá řada akcí, které by bez vás nikdy nevznikly. Děkuji za to a těším se na další spolupráci. Vám všem přeji hezké léto a budu se těšit někdy zase. Naschledanou. Mějte se pěkně. A co popřát našim vyznamenaným na cestě do života? Mě poslední léta nenapadá nic jiného než to samé a popřát jim slovy básníka. Kdo vzrostlá křídla má, ať vzlétne a letí dobývat tento svět. To vám všichni ze srdce přejeme. A nyní na závěr se zase zaposlouchejme do líbých tónů Kamči a Dana. Vám všem děkuji za pozornost i za přítomnost. Na horách spůdeky, na
Oh.